My jsme dneska z Vantivy vyrazili do ulic, sem na Anděl, abychom zjistili, jestli lidé poznají buď současnou první dámu Ivanu Zemanovou, anebo případnou možnou nastávající první dámu Evu Drahošovou. Sám jsem na ty odpovědi zvědavej, tak se jdeme na to podívat. Dobrý den, já vám teď ukážu dvě fotografie a schválně, jestli poznáte dámy na fotografii. Tak podívejte se na první a schválně, jestli víte, o koho jde. Nevím. Nevíte? Ne. Ani jednu. Opravdu ne. A když vám řeknu, že je to možná někdo z politiky, budete vědět? Určitě vím, že to je někdo z politiky, ale vzhledem k tomu, že to nesleduju, tak proto to nevím. To mě jaká znám, ale a teď nevím jménem. A tam to je, myslím, Drahošová, nebo co, že jo? Ano. Že je to tak? Tak to bude asi tam druhá, smůže. Vězdá má zkrátka, nevím jménem, že jo? Je to první dáma momentálně pana prezidenta, takže to je... Jo, Klausová. Ty neznám, ale to je možná bývalá moje manželka. Poznáš, o koho se jedná, když ti ukážu asi dvě fotky? No, možná jo. A kdo je kdo? To přesně nevím, no. Nevím jména. Tak jedna z nich je současná první dáma. To bude ta Černováska. No, takže se jmenuje? A kdo vám přijde sympatičtější? Mě Zemanová určitě. Já taky. A proč? No, protože volíme Zemana. Tohle je paní Zemanová, to je paní Drahošová. A která vám přijde sympatičtější? No, víte, já nemám rád ruské obočí, takže samozřejmě, že paní Drahošová. Tak kde je prezidentem teďkon? Miloš Zeman. Ještě no? Takže se jmenuje ta první dáma. A je to která? A je ta. A ta druhá je? Jeho bývalka. No, vypadá jako Kubišová. To je paní Zemanová, to je paní... Teď nevím, jak se jmenuje. Koho budete volit ve druhém kole? Pane Drahoši. A proč? Víte, pan Drahoš nebyl sice mým kandidátem v prvním kole, nicméně je třeba vyhnat pana Zemana zpět na Vysočinu. Takže budete volit pana Zemana, předpokládám. Vště. A proč? Je to velice inteligentní, sečtělej člověk a myslím si i zkušený politik. Zatímco pan Drahoš teda s politikou neměl nic společného. Tak tohle byly odpovědi lidí tady na Andělu. Někteří poznali svoji bývalou a poznali byste je i vy. A kdo vám přijde sympatičtější? Hezký den.